Tak milí posluchači, milí přátelé, milí posluchači Rádia Bohemia, srdečně vás vítáme u našeho dalšího vysílání o bylinkách. Je to Bylináš Mama Mia. Vítám tady Magdalenu Staňkovou, Magdalenu Dobromilu. Já jsem Maria, proto složení našich dvou jmen Magdalena a Maria je Mama Mia, protože jsme zasloužilé matky, ano. Magdalena a Maria, takže od toho je složený název Bylináš Mama Mia. Takže vás vítáme tentokrát v zahradním dvoře Listen u Nymburka. Většinou natáčíme tady u Magdaleny na statku v Třebonicích u Prahy, ale tentokrát jsme v krásné rozkvetlé zahradě, tak jsme si to nenechali ujít, ty krásné růže. Tak buďte tady s námi v této voňavé zahradě. A na úvod bychom chtěli těmito koši zvonky utvořit krásnou atmosféru i pro vás. Já mám vodu, já mám zemi, tak jsou to dva krásné židly. Vzduch tady proudí veselé. A doufáme, že voda proudit nebude z nebe. Vodu máme tady v mracích, ale uvidíme, jestli nás tady mraky nechají. A ráda bych vám, Magdalenu, nalila čisté vody z naší zahrady. Taková růžová, krásná voda. Děkuji. Na zdraví. Na zdraví. Tak, v dnešním videu nebo v dnešním pořadu si budeme povídat o krásné letní bylince Třezalce tečkované, která vykvétá na svatého Jana. Jmenuje se také Janova bylina. Tak vám můžu předat slovo. Děkuji. Tak Třezalka je známá svatojanská bylina právě proto, že vykvétá na svátek svatého Jana 24. července, kdy vlastně její síla na vrcholu, a v tu dobu ji proto sbíráme. A Třezalka se proto pojí s různými zvyky svatojanskými. Přidávala se do různých nápojů lásky. A také byla součástí devatera kvítí, z kterého si dívky pletly věnce. A buď ty věnce házely po vodě a čekali, na kterou stranu ten věnec odplave, tak na tu stranu, že se vdají třeba, anebo si dali ten věnec pod polštář a potom se jim zdálo o jejich budoucím ženichovi. No to je krásné, to ani neznám. No. Tamhle máme před sebou Třezalku, tamhle roste. A já tady čerpám z krásné knížky Bylinky pro děti a maminky, kterou napsala a ilustrovala kdo jiný než tady Magdaléna, takže vám můžu tady ukázat krásnou Třezalku, když kvete. Ona se jmenuje Třezalka tečkovaná, protože zblízka, když se člověk podívá na ty listy, tak tam jsou takové tmavé tečky, v kterých je právě ten Třezalkový olej, takové to barvivo tmavé, které nám obarví ten olej na červeno. Třezalek je u nás roste víc druhů, nejenom tato Třezalka tečkovaná, taky máme takové ozdobné Třezalky, které právě nejsou léčivé, ale zase vypadají krásně v zahradě. A protože já mám moc ráda i lidové názvy, ve kterých se skrývá ta moudrost našich předků a charakteristika té rostliny, tak u každé rostlinky knížce tady je mám vypsané, že Třezalka je nejenom bylina svatojánská, tak je například čarodějný plevel, ale také právě se jí říká děravec nebo prostřelenec. To je kvůli těm tečkám, těm jakoby dírkám. A vlastně, kdybyste se podívali zblízka na ten drobný kvítek, tak tam uvidíte tečky, které obsahují velmi léčivý olej, který obsahuje červené barvivo. Takže Třezalku já neužívám až tak na čaje, jako spíš v době, když vykvete, ji naložím do oleje. A ten olej potom se dá na slunce, zbarví se taky do červená a je to velmi léčivý olej na hojení různých kožních problémů, popálenin hlavně.
ráda vyprávím hlavně dětem, když mi třeba přijdou na zahradu děti. To je náš páv, teďka, prosím. To, co slyšíme, nejsou děti, ale páv. To je bílý páv. Ale vlastně i tady v zahradním dvoře chodí i školy na zahradu a ke mně do Třebonic na zahrádku taky chodí děti a tak jim právě hrajeme i takové divadlo z Maňásky a vyprávím jim o tom, že třezalku měl v oblibě jeden kovář, který říkal, že se často popálí, protože předváděl, dneska ty kováři předvádí někde na trhu kování železa, tak říkal, že bez třezalkového oleje by vůbec nemohl existovat. Hmm. A to si děti snadno zapamatují podle toho kováře, takže je opravdu na všechny ty popáleniny, ale i na jizvy, třezalkový olej třeba pomáhá i na bolavé svaly, namožené po práci nebo sportovci, takže ho používají i maséři. No já si bez třezalkového oleje nemůžu vůbec představit moji špajsku nebo bylinou lékárničku, protože každý rok se něco takového stane, že člověk se popálí a možná také od sluníčka, když se spálíme na slunci, tak vždycky běžím hnedka pro třezalkový olej a když někdo si namůže svaly, jak jste říkala, nebo je to také krásná masáž zad, když někdo má bolavá záda po těžké práci, tak vlastně ty svaly, ono to hezky prohřívá ta bolest odeznívá. A také ještě musím říct, že moje knížka se jmenuje Bylinky pro děti a maminky, protože jsem ji vlastně napsala především pro sebe, když jsem podobnou knížku hledala a nenašla, jak můžou bylinky používat maminky v těhotenství, při kojení i pro děti. Tak právě pro tu skupinu maminek ta třezalka je jako výborný lék po porodu na hojení i v intimní oblasti, kdy třeba po tom porodu můžou mít nějaké bolestivé problémy, nebo i hemeroidy se často objeví po porodu. A třezalkový olej většinou, ta třezalka se nakládá do nějakého čistého rostlinného oleje. Já mám ráda olivový olej, že i ten sám o sobě tu dělá hodně dobře po kožce. A v kombinaci s tou třezalkou je to opravdu jakoby jemný vlastně olej, který můžete použít na všech místech na těle, bych řekla, na hojení. I třeba sama, když pracuji v zahradě a třeba tady budeme povídat i o růži, když se vás poškrábou růže nebo tráva poškrábe na rukou a opravdu to svědí, tak první co, přijdu domů a natřu si třeba na umyté mokré ruce ten třezalkový olej a taky krásně to zahojí. To léčí, no vidíte, to bych potřebovala, to jsem ani nevěděla. No a já chci právě o té knížce říct něco. Já jsem jednou před Vánoci jsem šla takhle do knihkupectví a jsem si říkala, že musím nakoupit nějaké dárky mé velké rodině. A úplně mě tam doslova něco cvrnklo do nosu, praštilo do očí, tahle knížka, tak jsem si ji koupila. Jsem si říkala, ve všech bylinných knížkách se o bylinkách píše jako droga má tyto a tyto účinky. A je to takové neosobní, takové vědecké, takové jako, ne chlapské, ale takové prostě, jako kdyby to byl nějaký robot nebo něco neživého. Rozumové. Rozumové, tak. A já vlastně k těm bylinám mám takový jako vroucí vztah, nebo vůbec k té přírodě, k té divoké přírodě, máme obě takový jako vřelý vztah, že to je něco živoucího, že to je prostě ne-li živá bytost. A já vlastně, mně se moc líbila tato kniha, že jsem si ji hnedka musela koupit v tom obchodě v Plzni. A konečně mě oslovilo, jak se tady prostě Magdalena vyjadřuje a jak to vlastně tak jako koncipovala s takovou láskou, s takovou něhou, s takovou ohleduplností vůči těm bylinám. Má tady vždycky taky potom zelenou kolonku pro děti a pro těhotné a kojící maminky. A potom vždycky jako krásné její fotografie z její vlastní kuchyně a její vlastní ilustrace, které já velmi obdivuji, jak dokáže. Ona si sedne třeba venku, jde s kabelkou jen tak přírodou, pak si sedne a namaluje nádhernou bylinu. Nebo tady máme vlastně na ukázku, tady, co to je skřítek? To je kontryhel. To je vlastně, ten obrázek se nazval Alchemilka. No. Je to taková víla kontryhele, která drží tu zázračnou kapičku rosy z kontryhele. A pro mě ty obrázky jsou vlastně jakoby to prvotní, protože já jsem původně výtvarnice, studovala jsem dvě výtvarné školy.
A nikdy jsem netušila, že budu se muset taky naučit psát. Prostě jsem bylinky nejdřív kreslila a sbírala a pak, když jsem se o to začala víc zajímat, tak jsem pochopila, že se musím teda naučit i psát, protože to nikdo za mě neudělá. A dokonce i mluvit. A dokonce i následně mluvit. Přednášet. Protože knížka, když vyšla knížka, tak potom mě začali zvat na přednášky a vůbec jsem nevěděla, jak se to dělá. No, tak vidíte, dneska jsme se naučili mluvit i do rádia. No, ale já tím chci říct, že jsem Magdalenu vůbec neznala. A když jsem tak listovala tou knihou, jsem si říkala, no já tu ženu chci poznat. Já jsem vyslala takto přání do éteru, že bych ji tak ráda poznala. A mezi tím ani jsem nevěděla, že nějaká paní nám psala na naší e-mailovou adresu Zahradního dvora, kde už mezi tím jsme dělali různé akce, zahradní slavnosti pro veřejnost. A mezi tím nějaká Magdalena Staňková tam psala, kdy může přijet nebo něco tak. Ne, že no to bylo Já jsem, jako jo, mě vlastně chodili pozvánky tady do Zahradního dvora, jo. A to jsem si říkala, to je nádherná zahrada, tu bych chtěla poznat. Ještě a nevíte, jsem že vám Mariu. Chodili pozvánky? Asi ne, přes našeho společného známého, no, pan Sirový. A vlastně, takže mě chodili ty pozvánky a pořád mi to nevycházelo časově, pak mě jednou pan Sirový jsem přizval na přednášku jako hosta a pak mi někdo právě dal odkaz na nově vznikající webové stránky ženy, že si to mám prohlídnout a já jsem si to prohlížela a teď čtu tam, říkám, hele, mají tady bylinky, černý bez, teď si to čtu a si říkám, to je mi nějaké povědomé a vedle počítače mám tu svoji knihu a říkám, vždyť to je z mojí knihy. A tak jsem hledala, jestli tam je odkaz jako na autora a nenašla jsem nic, tak jsem si říkala, no to bych tam měla napsat, přece jenom autorská práva, tak jsem tam napsala. Tak jsem dostala takový dopis, jako, měla byste zmínit. Že bych ráda, aby tam byl uvedený zdroj. No, zdroj, ano. To je pravda, to jsem neměla. I já sama jako autorka knihy musím uvádět použitou literaturu a zdroje, z kterých čerpám. Takže jsem tak jako považovala za důležité se ozvat. Já jsem byla začátečník tohle, tak to se omlouvám. No, ale bylo to nudné proto, aby jsme se seznámili, protože Maria mi odpověděla, omlouvala se, že teprve stránky vznikají a všechno, ale že mě chtěla poznat. No, a že jsem nadšená z té knihy, že to bylo tak krásně napsané, že jsem to vlastně citovala. No. Takže knížka nás vlastně takhle spojila a pak mě pan Sirový tady přizval na tu přednášku a pak jsme zjistili, že máme podobně velké děti. Které spolu přátelí vlastně. Naše nejstarší dcery se přátelí a začali jsme jezdit i na tábory a tak to všechno vzniklo. No, takže teď jsme se dostali od těch bylinek. No, jako přes tu knížku jsem tady chtěla vyzdvihnout, že vlastně ta nás spojila a je úžasná. Já mám moc ráda Mariu Treben, taky vlastně Zdraví zboží lékárny, tak ta tam taky píše, že to je náš páv nás tady překřikuje, že bylinky jsou opravdu darem z boží lékárny. A to bych chtěla zdůraznit, že ta lékárna je všude kolem nás. Když se jenom člověk podívá a otevře své srdce, tak ho něco osloví v přírodě. Nemusí čekat na nějaké spásné léky z lékárny, když teda není vážně nemocný, když už je ten stav vážný. Určitě se obrátit na lékaře nebo do jejich péče. Ale pokud si chceme vylepšit zdraví, nebo pokud máme děti, které třeba často mají chřipky a rýmy, tak určitě bych sáhla po těch přirozených bylinách, protože naše tělo taky pochází z přírody, takže bych ho podpořila tím, co je mu známe za ta tisíciletí, že ne ta chemie, to je vlastně cizorodá látka, i když jako chce nahradit to přirozené. Takže my se snažíme naslouchat té přírodě, co nás zavolá, jaká bylinka nás osloví a často si říkáme, jako, proč zrovna tahle bylina roste na naší zahradě. Ona často roste tam pro nás. A dneska můžu ještě, dneska Magdalena říkala, můj manžel má oteklou ruku a Magdalena mi ráno říká, máte vodku? A jsem říkala, no já nevím, možná jo, že takhle ráno, že vám přicházejí nápady, protože samo vám no, vás napadne. Přicházejí mi nápady před probuzením. Co by mohlo pomoct lidem kolem mě, tak mě tam přišlo černý bez a kopřiva, že bychom mohli namíchat kapičky a vlastně i jsme to tady už dělali společně s ženami, tady máme výsledek kapiček, protože my tady v Zahradním dvoře jsme vlastně rozvinuli cestu, kterou jsem nazvala bylinkovou cestu, kterou já už jsem začala u nás v Třebonicích, kdy vlastně jsme většinou ženy tam chodí
když jsem chtěla ženám právě předávat ty své znalosti o bylinkách, ale ta cesta je taková, že se pořád mění. My jsme ze začátku to spojovali i s tancem, s nějakým výtvarným tvořením. Teď jsme se přesunuli sem, protože tady je opravdu nádherná veliká zahrada a jezdí sem lidé na přednášky, na různé programy. A takže jsem vlastně nabídla těm lidem, kteří znají tu moji knížku a jezdí sem do zahrady, že můžeme společně tady zkusit ty bylinky pěstovat, vlastně pomoci v zahradě a zároveň potom z těch bylinek něco společně vytvářet. Mm-hmm. Takže před rokem jsme tady právě namíchali tady ty kapičky, které jsme nazvali hačilá, což zní tak trošku indiánsky, ale vlastně to znamená harmonie, čistota, láska. Říkají takové hezké čistnosti, ne čistota vnější, ale čistota naší duše. Čistota vnitřní. No. A na ty kapičky jsme použili tři základní ženské byliny, kontryhel, který právě tady máme i na tom obrázku. Já jsem to tady vlastně natrhla. Měsíček, jsme si říkali, musíme nějaké bylinky, ale zavolali nás vlastně ty naše ženské hlavní byliny. Měsíček a řepříček, což jsou opravdu takové tři nejdůležitější ženské byliny. A my jsme je právě naložili do té vodky. Ano. Stalinovy slzy, ale zároveň se u toho opravdu požádali o pomoc i přírodní bytosti a požádali jsme o to, aby ty kapičky opravdu léčily, protože já třeba to mám přes ty indiány, ale věřím tomu, že rostliny jsou živé bytosti a že když k ním přistupujeme s úctou, tak oni opravdu se nám snaží pomoci a i tu léčivou sílu mají větší, než když jenom tak bezmyšlenkovitě bychom něco natrhali nebo si přinesli něco z obchodu. I třeba, když to říkám dětem na zahradě, tak jim říkám, indiáni nejdříve rostliny poprosili, poklonili se na všechny světové strany a potom jim poděkovali, dokonce jim nosili dárky. Takže my jsme opravdu s úctou ty rostlinky natrhali a naložili ty kapičky, které pomáhají právě ženám, které si tady společně s námi vyrobili. Takže tímto i zveme zájemce, kdo byste měli zájem přidat se k nám na tu bylinkovou cestu, která pořád se vyvíjí a není jenom o tom, že, po celý rok vlastně, že my si něco vymyslíme, ale je i o té spolupráci, že lidé, kteří přicházejí, tak můžou přinést nějakou inspiraci, jakým směrem se bude ta cesta vyvíjet a je to i příležitost pro lidi, kteří třeba nemají vlastní zahradu a chtějí pomoci tady v té krásné zahradě i přiložit ruku k dílu. Takže když byste měli zájem, můžete se určitě ozvat na adresu Rádia Bohemia nebo na Zahradní dvůr Listen, kde najdete na webových stránkách i fotografie z těch slavností a možná i z bylinkové cesty. Vlastně nejdříve vyrážíme s motičkami a potom něco z těch bylinek vlastně si můžeme vzít. No. Že když je to na jaře, tak je zasijeme nebo okopeme a potom můžeme vlastně teďka vlastně tu třezálku zrovna se může nakládat, pak jsme si dělali bylinkovou sůl, vždycky si uděláme nějaké občerstvení, třeba chleba s tvarohem nebo s pomazánkovým máslem, jenom posypeme bylinkami, což je výborné. Jedle plevely jsme tady poznávali na jaře. To jsem se dozvěděla, co tady všechno můžu sníst, to je zahrady, já to trhám, jo, aby to tady nerostlo a ono je to vlastně zdravé. Na podzim zase plody, teďka my jsme měli vyrábět repelent a povídat si o tom, co, jak si můžeme vybavit na cestovní lékárničku. A když se vrátím k té třezalce, tak někdy před rokem, no, když jsme tady plánovali bylinkovou cestu tady v zahradním dvoře, tak vlastně tady už byly připravené takové ornamentální záhony lemované buksusem, také trojúhelníkovité tvary. A tak jsem tak rozmýšlela, jaké bylinky tam vysadit, aby jsme opravdu pak prakticky mohli využít. A jedna z nich byla třezalka. A některé jsme nakoupili, jako ten, co tam máme, ten izop nebo šalvěj, tak to nakoupil pan Byčák z Sazenice, ale Třezalku říkal, no přece nebudeme přesazovat tady nějaký plevel z příkopu. A tak já jsem jenom vyslala to svoje přání a po roce najednou koukám, letos Třezalky je tam plno. I v mojí zahradě Třezalka roste sama, mám pocit, že přichází sama, vždycky se někde jakoby vysemení a objevuje se na různých místech. Takže třezalka zrovna je rostlinka, kterou nemusíte kupovat v zahradnictví a když ji potřebujete, tak ona od někud přijde je sama. Je to krásný. No.
to, no, ještě se vrátíme k těm praktickým receptům. Třezalka, kromě toho využití na ten olej, je známá jako antidepresivní rostlina. To znamená, že se na uklidnění nervů. Mám tady nějaký recept na čaj, na posílení nervů, ale tam musíme být velmi opatrní, protože dneska se nám hodně rozšířilo braní antidepresiv. Hodně lidí, jakmile má nějaké psychické problémy, tak jim lékař předepíše antidepresiva. A třezalka je tak silný lék, že ovlivňuje, vlastně přírodní lék, že může vyrušit účinky některých léků. Obzvlášť těch antidepresiv. Takže pozor na to, když byste měli antidepresiva a zároveň chtěli brát třezalkový čaj na uklidnění, tak ten třezalkový čaj vám bude rušit účinky těch léků. Vlastně píše o tom i pan Syrový ve své nové knize. A, jaké? Jak se jmenuje? No, to je vlastně o duševních nemocech. Přesně teďka nevím ten název, ale já jsem mu tam přispívala právě o bylinkách nějakými texty a fotografiemi. A dokonce třeba, když se někdo léčí jako chemoterapii, tak taky ta třezalka to může vyrušit. A to i delší dobu, když třeba pijete třezalkový čaj, tak ještě 14 dní potom, kdy už ho nepijete, ta třezalka může působit. A ona zrychluje trávení, metabolismus, takže prostě ovlivňuje i to střebání těch léků. Takže tam musíme být velmi opatrní. Pak další věc je, co může způsobit, že když budete pít třezalkový čaj, tak můžete potom se vám objevit vyrážka jako citlivost na slunce. To jsou samé nějaké negativní věci. No, tak prostě určité léčivé rostliny mají, jako by se nemůžou brát jen tak, proto i v té knižce já mám napsáno podle vlastně pana Janče a Zentricha to dávkování, většinou ty čaje byste neměli pít dlouhodobě, neměl by se tenhle čaj pít ani v těhotenství, ale naproti tomu ten olej, kde je jenom vyluhovaná třezalka, ten vlastně je bezpečný, ani nespůsobuje tu přecitlivost na slunce. Naopak, když právě třeba se i spálíte od slunce, tak můžete ho použít na to sklidnění pokožky. A vy jste vlastně dneska ráno, jsme se tak potkali tady v zahradě, jsem tak očkem zahlídla, kdo to tady běhá brzy ráno po zahradě. A tak jdu a tady Magdalena už vítala nový den po indiánsku. A tak jsme se dostali k tomu, že vlastně vyberete jako, že ty čaje už jako byste radši vyměnila za nějaké ty tinktury nebo za oleje? No, že je to vlastně ta moje blinková cesta, která se pořád vyvíjí, protože tahle moje knížka vyšla před 9 lety. Teďka pracuji na dokončení druhého dílu, který vyjde právě příští rok, příští jaro po 10 letech. A mezi tím ale neustále ta moje cesta pokračuje. I ta cesta těch výzkumů a řešení vlastních jako léčení svých dětí a svých neduhů a dalších lidí a kurzy a přednášky vlastně neustále jako by se to vyvíjí. A já sama suším bylinky na čaje pro ty svoje blízké, ale mám pocit, že prostě ten vývoj by měl směřovat od té jakoby hmoty. Že vlastně čaje už je taková jakoby spíš zastaralá cesta, že ta novější cesta by byly právě ty kapičky, protože hodně lidí už zná homeopatika, kdy já i sama je používám i třeba zároveň s bylinkami a tam to vnímám, je to taky určitý druh bylinkové jako přírodní léčby. Nebo Bachovy květové esence. Květové esence, nejenom Bachovy. Nejenom Bachovy, už právě, moravské i české. No, třeba Zdenka Hrubá, která vlastně je naše společná přítelkyně, taky míchá i vlastní esence. A tam vlastně potřebujete jako minimálně, nepotřebujete tu hmotu té rostliny, nepotřebujete hromadu rostlin někde sušit, ale vlastně tam potřebujete tu esenci, tu informaci, nebo éterické oleje. Taky o tom ještě budeme povídat. A mě to, možná to přirovnání zní zvláštně, ale já si ještě ze svého dětství pamatuju, že jsme měli jako fotografie, že vlastně ještě tatínek můj pracoval v technickém muzeu a měli tam ty obří fotoaparáty, to byla vlastně taková dřevěná krabice a vlastně
během jakého krátkého úseku dneska máme mobil, aha, nějakou placičku, která tam má nějakou maličkatou destičku a na ní se vejdou tisíce fotek. To znamená, že jakoby o těch velkých věcí hmotných se vlastně všechno jakoby zmenšuje. Takže si myslím, že i to léčení v budoucnu bude o tom, že nebudeme potřebovat hromady pilulek a chemických léků nebo hromady rostlin, ale že půjdeme k té podstatě. Skutečně ta esence z toho, ten výběr, ta energie jemná vlastně z té rostliny. A možná právě na tom je důležité na těch květových esencích, že než teprve tu rostlinu utrhneme, tak možná jako sdělíme nebo poprosíme, sdělíme, že bychom prosili, jako, že to bude bylinka na léčení a možná ještě dostane vlastně, jak říkají indiáni, od matky země, možná od bytostí přírody, dostane tu energii prostě třeba pro toho konkrétního člověka, nebo tu, že ví, že je na léčení, tak ještě ji přidají, než ji utrhneme, že dostane tu jemnou energii léčivou prostě má v sobě my s tou úctou a s díkem to utrhneme. A my jako maminky, Maria má 4 děti, já mám 3 děti, tak obě víme, každé dítě reaguje jinak a když já jako maminka chci léčit své dítě a je to třeba i miminko, které ještě neumí mluvit, neukáže vám říct, co ho bolí, proč pláče, tak já se na něj musím naladit, já se na něj musím nacítit a najít právě to jemné jako spojení, to, co mu bude dělat dobře. A to vlastně o tom je tohleto léčení, ty květové terapie, je jako o té vlastně jemnosti, o tom naladění a i vlastně i ta voda, kterou my můžeme ovlivňovat tím, co do ní vložíme, jako máme tady, máme krásnou právě vodu s meduňkou a s růžemi, tak ta voda, do ní přejde ta vůně těch rostlin a ta živá síla. Takže i samotnou vodou, kterou ovlivníte něčím krásným, se můžeme léčit. Někdo, třeba taky máme doma obrázky, jsem si malovala pod vodu, nebo můžete vodě zpívat, o tom bychom tady mohli. No, jsou o tom i vlastně vědecké důkazy. Pan Masaru Emoto z Japonska vlastně ovlivnil vodu myšlenkou, nebo modlitbou, nebo slovem a potom vlastně ji nechal zmrznout a ty zmrzlé krystaly vyfotografoval a byly vidět vlastně jeden krystal té vody, jak je jiný, když se tam řekne něco pozitivního nebo negativního, jak vlastně to velmi ovlivní strukturu vody, samotné čisté vody, ta opravdu vnímá ty energie, vlastně ta je tak citlivá tekutina, je to takový dar, ta čistá voda, nezávadná. A ještě s těmi bylinami vlastně, které opilují včely, to je úplně něco tak éterického, úžasného, že to je přímo, bych řekla, lék pro duši. Proto ty bechové esence nebo homeopatika vlastně se už spojují, když si přečtete o tom knížky, tak s určitými vlastnostmi nebo sklony nebo s těmi slabostmi a musí to vlastně pasovat do té vaší, ne jako co vás přesně bolí, že to je na malíček, když jste se zlomila nebo na ledvinu, ale je to vlastně přesně pro toho člověka, aby mu to pasovalo do té jeho k té jeho duši, ano, možná co právě jako, co se doplňuje a co ten člověk potřebuje přesně doplnit. Protože už jsme říkali v mnoha dílech, že vlastně ta duše, to tělo naše zrcadlí stav duše, což už je, myslím, v dnešní době známá věc. Takže my podpoříme, aby se vyléčila duše těmi esencemi jemnými a tím vlastně to tělo automaticky zobrazí tu zdravou, šťastnou duši, bych tak řekla. I pan Miloslav Hrabica o tom píše krásně. Já bych tady právě chtěla přidat, že vlastně v mojí knížce ještě kromě těch rámečků speciálně pro děti, těhotné ženy, tady mám ještě takovou větičku pro zdraví duše, kde mě právě inspiroval pan Hrabica i mám vlastně od něho osobní svolení, že ty jeho věty můžu šířit dál. A některých těch rostlin jsem vycházela z jeho vlastně věd, ale pak jsem zjistila, že tam nemá všechny rostliny a že je potřeba hledat vlastní cestu, takže některé potom si tam píšu sama. A u třezelky tady mám, že očišťuje, zbavuje nás zmatku v mysli, když nenalézáme jednoduché řešení problému a nutí nás měnit k lepšímu své návyky. V života pestrosti hledají i kus skromnosti, díku vzdání za radosti, ale i těžkosti, které tě potkávají a léčí, umíš odpustit druhým? Tam je otazník. Takže to jsou i takové větičky jako k zamyšlení, že nejenom nějakým čajem nebo kapičkami řešíme, když máme nějaký zdravotní problém, ale i se snažíme třeba zamyslet, proč
co nám ten zdravotní problém ukazuje, proč třeba jsme si museli zlomit nohu, třeba nás to má zastavit na nesprávné cestě, kterou se ubíráme. A právě pan Hrabica má krásnou knihu, která se jmenuje Co nám tělo říká. A tam vždycky, nemocí. Tam vždycky hledám, když máme nějaký problém v rodině, co nám to tělo říká a kde je potřeba se zamyslet a udělat třeba i tu změnu. A nejde to jako úplně jako doslova říct jako o někom, hele, ten má problémy s kolenem, to je pokora. To je právě jako nesprávně použité ten smysl těch nemocí, ale já vždycky se snažím jako zamyslet, přečtu si to, o čem tam všem píše a zamyslet se, trochu se ponořit do svého nitra, co mi to máš, co právě mě to má říct, jenom je to takový jako navedení na tu cestu a ptám se já jako u sebe ještě, co já právě mám řešit, nebo vlastně, když má někdo nemocné děti, tak je to většinou něco pro rodiče, nějaké poselství té nemoci, že jako děti sami od sebe nestůňou, že něco té mamince nebo tatínkovi to má říct. A tak se mi líbí, jako, že očišťuje a zbavuje nás zmatku v mysli, že proto je vlastně takové to antidepresivum, že prostě depresi máme, když máme ty zmatky v mysli, máme cestu nějakou zatarasenou nebo nevidíme jasný směr, kudy se máme ubírat, takže ona nám jakoby očistí ten pohled na ten život, na tu naši cestu životem, co je vlastně důležité a co ne. Takže to je tak krásně řečeno, tak symbolicky, co ta třetálka nám, jaké je její poselství vlastně. No tak já myslím, že třetálku jsme... Jo, ještě tady mám vlastně kromě toho oleje z třetálky, jak jsme mluvili o těch kapičkách, tak se dá právě udělat i tinktura, kdy vlastně třezalku naložíme taky do alkoholu a tinktura má tu výhodu, že právě vám vytrší dlouho a dá se dávkovat po kapičkách, můžete si dát do vody, je vlastně jednodušší použití než ten čaj a tu tinkturu se dá použít při bolestech hlavy, ale také při bolestech žlučníku nebo při právě nespavosti a nervové slabosti, přepracovanosti, což dneska má skoro každý. To si může dát každý preventivně. Takže právě výhoda kapiček, když si je sami vyrobíte, nebo když třeba vám namíchá nějaký terapeut právě ty esence na míru, je to, že je můžete nosit neustále sebou a nakapat si je do vody nebo je rovnou do pusy. A vlastně je to taková celá šikovná praktická léčba. Já myslím, že jsme třezalku toho řekli hodně. Toto krásné téma vyčerpali a věřím, že si také naložíte Janův olej, který se vám krásně zbarví do ruda na sluníčku. A ještě bych tomu řekla teda k tomu oleji, že já jsem ze začátku zkoušela slunečnicový olej, ale ten slunečnicový olej poměrně rychle jako po roce vám vlastně žlukne. Mm-hmm. A u toho třezalkového oleje se říká, že vlastně on by měl jako dozrát a že nejúčinnější, nejlepší je po 2 letech. Mm-hmm. Takže proto taky to je jeden z důvodů, proč jsem začala používat ten olej olivový, který dneska je dostupný, máte vlastně v každém supermarketu a musí to být teda, měl by to být ten panenský zastudena lisovaný olej. Mm-hmm. On sice má takovou zelenou tu barvu a výraznou jako vůni, ale opravdu to je tak kvalitní olej, já i sama ho používám místo krému třeba na obličej nebo i na tělo. Takže vydrží klidně ty 2 roky. A pak další z takových jako vhodných olejů, ale ten se běžně nedá koupit. Ale dá se třeba objednat na internetu, je sojový olej. Ten má taky dlouhou trvanlivost, ten je teda žlutý a nemá nějakou výraznou vůni. Takže se hodí právě na to nakládání těch olejů. Ale u toho slunečnicového tam jako potom hodně i změní, prostě když žlukne, tak změní tu vůni. A právě ten olivový olej, já jsem si tak oblíbila třeba i na ten obličej, nebo potom, když třeba po slunění v létě, když se osprchujete a rozetřete si ho na mokrou pokožku, tak on se krásně jako s tou vodou vytvoří takovou emulzi, podobně jako tělové mléko. A už nezůstane vám ta pokožka masná, on se opravdu jako vstřebá. A pak jsem si uvědomila, no a co ty ženy už v Řecku, v Římě, v Itálii, všude v těchto zemích, kde se olivy pěstují, tak oni určitě si nekupují drahé krémy. Možná dneska, jo, když mají internet.
ale jsi o tom četla, že vlastně ten olej používali i na vlasy, na celé tělo, na všechno. Sice to není naše původní jako plodina, u nás má podobné vlastnosti konopný olej, ale ten je velice drahý. Takže ten olivový olej právě máte v kuchyni, tak ho můžete použít do kuchyně, na vaření i na tělo. Na tělo výborný, na olej lepší. Ale vždycky na to tělo je to jako dobré, na tu mokrou pokožku, aby jsme potom nebyli jako moc takový namaštěný. No. Tak jo. Milí přátelé, vážení posluchači i diváci, my vám velmi děkujeme za pozornost. Je to naše premiéra, toto video vlastně. Tak těšíme se, že nás taky možná někdy navštívíte na naší bylinkové cestě nebo v zahradním dvoře Listen nebo tady u Magdaleny v Třebonicích. Ve vaší bylinkové zahrádce. Ano, ke mně se také dá objednat na exkurzi do zahrádky, kdy vlastně vás provedu tou zahrádkou i s výkladem a s ochutnáváním a očekáváním, takže je to možné taky domluvit. Takže vám přejeme krásný čas s bylinkami vždy po ruce a těšíme se zase příště na slyšenou i na viděnou. Tak přejeme vám také krásný svatojánský čas. Ještě jsme to vlastně nestihli říct, že svatojánská bylina, proč zrovna svatý Jan, protože to je vrchol vlastně v přírodě, všechny ty rostliny jako vlastně vrcholí to jejich ten růst a to kvetení. A říkalo se, že předvečer svatojánské noci právě bylinářky trhaly léčivé rostliny, že měly největší sílu. Takže nevím, kdy to budete poslouchat, ale určitě, až se vám to podaří, tak si natrhejte o svatojanské noci, noci spíš přes svatojanský den si natrhejte přes alku. Takže naschledanou. Naschledanou.